radost kně. No, toto je těžký se rozhodnout, to je moc možností. Tak, a hážeš ty. No, to bylo dobrý. A teď já. Ty jsi vítězila nade mnou, ty taky. Co to tady vidím? Promiňte, já hned se vrátím. My jsme se někde... Takových typů, jak jste, by si nevšímal. Počkejte chvíli na mě, lidi jsou tady. Zmizni, ty makábre! Prosím vás, lidi, jak to se mnou mluvíte? Tak pojď, pohni se! Honem, pojď, nastup! Jedem do domu sedmi hříchů. Okamžitě zastavte, nebo vyskočím. Tak bude to? Držte se! Tak se zastavil, lady. No, no. Opuštěná. Daleko od taxíku. No, no. Klip o budově. A dělej, honem. Já mám strašně spožděný termín. Pro MIC je zkouška tady těch laserových kanónů priorita. Vy jste měli příležitost v Německu se tady s tím všetkým seznámit. Ano. Já jsem je aranžoval. Ale potřebujeme ještě vyzkoušet další účinky. No proč by asi investovali 1,6 dolarů tady do ty věci? Promiňte. My máme důležitý rozhovor. Dobře, jenom krátce pro vás. Musíme se domluvit potom ještě na exportu. Uvidíme se později, na konferenci. Tak co, lady? Stihla jste termín? Ano, ale s váma až příští rok. Sestro, ty se špičková třída. Já musím k viceprezidentovi s ním domluvena. Jsem od MIC.
Dobrý den. Já jsem Judy Štofrová a jsem domluvená s viceprezidentem. Pojďte, prosím. Pane, paní Štokrová, to je pan Foster, můj spolupracovník. Dobrý den, posaďte se. Promiňte. Můžu, já nejsem moc dobrá na psaní. Tak, první kolo. Slyšela jsem, že jste mě mohla potkat už v New Yorku. Proč jste doletěla za mnou až sem? Víte, to není jenom rutinovaná návštěva. Ale já bych vás už v New Yorku rád potkal, ale nemůžu propást svý termín. Proč jste po šesti nedělích zase tady? Proč sem tak často jezdíte? No, myslíme, že vaše aktivita má něco společného s laserovými kanonami. Prosím vás, já chci jenom vědět, co AMC chce s těma kanonama dělat. Ne. Tady s tím se experimentuje po celém světě, ale naše věc nemá s tím nic společného. Prosím vás, slyšela jsem, že to chcete jako pro nějakou velkou firmu tady vyzkoušet. Můžu vám dát jenom jednu odpověď na vaši otázku. Máte špatnou informaci. Já vím, že ten můj let se vydařil a že mi něco vynese. Kdybyste ještě něco potřebovala, ne. Tak lehce se mě nezbavíte. Moc krásná kočka, ale nebezpečná. Ano, je nebezpečná a přesná. Tak a už se zase potkáváme, že jo? Já jsem Ted Barner. Já nemám náladu se s váma bavit. Víte, ale já tady mám jeden job. Já taky ještě nevím, jak ty bosové vypadají, ale oni mě zaměstnali. Ano, já budu dělat pro EMAS. Tady o tím nemůžeme vykládat, protože to je přísně tajné. Počkejte. Pane Panova, já potřebuju specialistu, který umí zacházet se zbraněma, s výbušninama, muža, který je schopný všeho a který je bez skrupulí. Chcete ode mě velice moc, pane. Ale já udělám to nejlepší, abyste byl spokojený. No, já chci jenom, abyste mě garantoval, že toho muže budu mít. Já vás určitě nesklamu. To doufám, že mě nesklamete. To velice doufám. Policie mě hledala. Já jsem se musel převlíkat. A teď musím převést 20 tanečnic na jávu. Prosím vás, 20 tancujících dívek? No. Víte, já mám plný ruce práce. Za první. EMIC, abych jezdil z Jakarty okružní jízdou po všech ostrovech. Prosím vás, nevykládejte mi tady takovou historku s tanečnicemi. A kde má ten horký náklad začít? Od A do B, od B do C a tak furt dokola. No já vám to závidím, že budete tady na těch čarovných ostrovech jezdit kolem dokola. Víte, já bych vám trošku pomohla, abyste se zpamatala, řekl mi, o co vůbec jde. No, to bych byl strašně rád.
Tak a dost, honem ven. Je všechno v pořádku? Jistě, všechny zuby mám ještě vevnitř. Neboj se, já si nenechám jenom tak ublížit. Co pije? S kockou. Ale nevím, jestli už nemá dost. Dej mu, dvojitou. To je na účet domu. Co to je od toho cizího milionára? Ne, to je ode mě. Nali. Co děláš, když se zrovna nemlátíš? Já mám nejradši rysu při takovým velkým kraválu. Angola. Tam jsem mohl vypít nevím kolik whisky a zadarmo. A mohl jsem mít nevím kolik stovek pipek. Kdybych se nestalo to neštěstí s tím posraným psem, co mě skřížil život. Ale já ti říkám, že já, když ho dostanu, já ti slibuju. Jistě, jistě. On je tady v Džakartě. Ano, on je tady. Co o něm víš? On je Holanďan. A co to kecalo o té Angoli? On pašoval diamanty pro nějakého indického velkoobchodníka, ale pak se něco stalo. Spadli do nějaký pasti a dostal se z toho jenom holým životem. Postarej se o něho. No, snad budu mít aj chvilku čas, abych mohl mluvit s bráchou. Tak, a nezapomeň zavolat mamince. Určitě sedí v Hamburgu a čučí do televize. Tak, a měj se. A choď s otevřenýma ušima, dobře. Ty seš totální lhář. Ty mě tady věšíš buliky na nos. Prosím tě. Neber to tak. Oni mě kluci ještě všechno nezdělili. Prosím tě, ty máš špatnou náladu. Prosím tě, proč se zase hned zlobíš? Přestaň s tím divadlem. Dej mi pokoj a zmizni. Já jsem myslel, že s tebou se dám mluvit, ale ty seš úplná nula. Tak mě to promiň. Můžeme ráno posnídat spolu? No, pro mě. Kolem 10. Ale nech si něco chytrýho napadnout, jinak můžeš na mě zapomenout. To je horká už. Vypadni, seš tady na nesprávném místě. Mistre, pan Kejku, nehledáte job? Ne, já mám z práce. Ven! Co to má být? Teď už máte času dost. Však my se dohodneme. Řekněme $10,000. Tak brzo ráno stává, to není zdravý. Prosím tě, nekecej. Přijdi k věci. Co tě napadlo? Ano, když je člověk v přírodě, sluníčko přijde. Já jsem říkala, mluv k věci. No dobře.
Mám ti to nahrát, pustit z magreťáku, nebo mám mluvit? Tak mluv. Nevím zatím nic konkrétního. Moji kluci mě zavolají a pak se dovíš celou pravdu. Zmizni, ty tupá hlavo. Proč mě obeláváš? Halo, alter Junge. Vítej, mladý. Matno Lismana. Už jsme se dlouho neviděli. To je moje přítelkyně, Zuzan. Jak seš tady dlouho? Pár dnů, jenom tak dlouho, jak seš tady ty. Uvidíme se později. Poslouchej. Já jsem si to rozmyslel. Já zavolám kluky a hned tě vytáhnu z vody. Tak teď už vím, kdy pojedem. Kdy? Z ranní poštou, za 5 dnů. Zatím je to tajné. Kam pojedem? No, když mě nevěříš ani slovo, to znamená, že musíš zůstat všech 5 dnů se mnou. Dobře, ale já se jdu převlít, protože v mokrých plavkách se mi špatně mluví. Ale ty mi počkáš tady v hale. Tak, už jste si mě přeskoušel, šefe? Ano, on je specialista na výbušniny. No, tak já ho koupím. Aha, mě se nikdo na nic nezeptá, co? Vy dostanete příkazy od něho. A když uděláte jedinou chybičku, tak jste mrtvý muž. A co bude tady s tím? Tady je 1000. Jako záloha. A kdy dostanu zbytek? Až se všechno povede. Moment. Nikdy jste mě neviděl. No, to bylo strašný. Jak dlouho jsme se neviděli? 6 let. Ale to je zajímavý. Po tolika letech se zase potkáváme. A zrovna tady, v Jakartě. Je, promiňte. Tady jde horký plamen pro mě. Neznáš Rogerta? To je viceprezident MIC. No, ale tam je více stupinků k němu. Tak to jsem hluboce klesla. Já jsem ti říkal, aby zůstala při mně. Můžem si o tím promluvit. No a pak tě vezmu večer do postýlky. Co ty na to? Tak, a tobě se tady tančí s mýma penězma. Nazdar, co tady děláš v Jakartě? Jan van Klee byl se mnou v Angole. Proč o ty mluvíš, ty svinský prase? Tak, a teď máš plnou kapsu. A já jsem si tak zachránil život. Kde je můj podíl? Pojď. Konečně tě mám, příteličku. A už tě neopustím. A jedno ti můžu slíbit, že nebudeš moc starý. To je milý přítel. No víš, byli jsme spolu v Rodezii. Vyhodili za náma most. No, ale ten vypadá špatně, ten je na tebe rozlobený. Prosím tě, vyhodili za náma most. A zachránili jsme si jenom holou prdel. On myslí, že mám jeho peníze. Já jsem domluvená. Jsou šťastná, že jsem vás poznala, pane. To je můj přítel. To je hezká mladá dáma. Jak se jmenuje? Judy? Zajímavé. No pojď.
Vy chcete s panem Galli mluvit? Ano, ano, to ho myslím. To vám nemůžu říct. Ano, z Protexu. Ano, ano, já jsem se spletla. Přišel ten istý den jako vy, dámo. Prosím vás, spojte mě. Tak, ještě jednou. Jakarta, letiště Kago. 1:10 přijede speciální náklad. Tak, a vy se postaráte, aby lidi dostali konečně zprávy o tím. Paní Štafová, ne, my s tím nemáme nic společného. Já vím, že to nebyla náhoda, že jste mluvil s prezidentem. Vy tu nejste jenom tak. Protože MIC obchoduje s laserovými kanonama, ano? No tak vy víte víc, jako vy naše firma. Laserové kanony. Nejsou ještě tady, ale vím, kdy přijdou. Povídám, že vy víte víc jako my. Já nevím, jestli můžu s váma natolik čestně hrát, ale mám pro vás návrh. Vy mi řekněte, co víte vy, a já vám řeknu, co vím já. No dobře, já se pokusím. Jestli podle mých informací se budou laserové kanony zkoušet ve štolách v Kanti. A teď jste na řadě vy. Já vím, že laserové kanony budou tady přesně za 5 dnů. Prosím vás, a proč platíte toho Holanděna, Jana Feinklída? Ne, ne, ne. Pletete se, já neznám žádného Holanděna. Žádného Jana Feinklída. Děkuji vám, pane Gall. Všechny body musí být hlídaný. A řekněte Janovi van Kleedovi, že nesmí opustit hotel, dokud nedostane telefonický hovor. Promiňte, ale já jsem si zapomněla notýsek. Škoda, páska už je u konce. Naschledanou. Tady Retva. Okamžitě, všechny body musí být hlídaný. A vyříďte Janovi van Kleedovi, že nesmí v žádném případě opustit hotel, dokud nedostane telefonický příkaz. Díky, pane Galli. Co říkáte? To je 330 koní. Co myslíte, jak dlouho budeme potřebovat do ty štoly? To je 870 kilometrů. Minimálně 12 hodin. Už jste s tím někdy jezdil? No, kdysi, dávno. A můžeme si tykat, ne? Já jsem Martin, jsem rád, že tě poznám. Tak, a všechno je v pořádku. Máte problémy? Co ty tady děláš? To je pravá ruka našeho šéfa. Pojede s náma. To je vynikající. Gentlemani. Tak, a můžeme začít. Zítra, v noci, 0:45. Nemluv tak nahlas. Zítra v noci, 0:45, na letiště Kang. To je nějak jednoduchý, tady něco nepasuje. Habt
velká vojapad a přijel hodnou dílu ve váhu. Okamžitě. Sledovat letiště Kagan. Halo. Ich bin keine Nutte. Ja nejsu kurva. Jedenfalls können Sie ganz schön platt. No, ale v každém případě umíš pořádně uhodit. Za co vás platí Gal? Gal? Besonders ein Kaninchen. Hilton Hotel Suite 13. No, já vím, že bydlíte tady v tým hotelu jako já. Za co vás platí? Schon möglich. Ich wohne auch in Kiel. Tak, já tady bydlím taky, v Hiltonu. Co chcete ode mě? Jenom informace. Kolik vyplivnete? Přijde na to. Kolik jste hodem? Kolik? 500. 1000. Okay. Dobře. Budeme mít horký náklad. Když to budete vědět, tak mě zavolejte do Hilton hotelu. Zbytek dostanete, až budu vědět, kam pojedete. Dobře. Ano. Abych nezapomněla, ten náklad poveze vás váš přítel Ted Bartner. To je lepší jako těch $1000. Přesně na minutu. Lape to. Teď se nakládá ten objekt. Tak a musíte hlásit pozici. Tak si myslím. Pane van Cliffe, co myslíte? Nesmíte to spustit z očí, tady ten laserový kanon. Jste za to osobně zodpovědný. Puma zebře. Přepínám. Jak mě slyšíte, Puma? Máme pro vás dobrý tip a přejeme mnoho štěstí. Zebra děkuje. Tak. A pohoupáme to děťátko.
was ist los? Es ist 1 Uhr nachts. Ich hoffe, es ist wichtig genug. Tak co je? Jedna hodina v noci. Napřed si zbytek peněz. Der Trakt mit der Laserkanone ist jetzt unterwegs nach Kitawangi. Ten kamion je na cestě do Kitawangi. Místa. Bist du eine? Chceš jednu? Ne, právě jsem zahodil. A já si vemu. Am Morgen ein Freund und der Tag ist ein Freund. Ráno brzo stávat a den je tvůj přítel. Doko, slyšíš mě? Zůstaň vyset za ním. Jen 20 minut tě doženem. Podívej. Já už celou dobu se dívám po ním. Jede za náma. Já už ho dlouho vidím. Ale teď mu něco ukážem. Bude mít mokrý kalhoty. Nech to na mě. A držte se, kluci. Myslím, že jsme ho v té poušti ztratili, že bude plný prachu. Tak a jedem. Ne, kde pak? Nestratili jsme ho, je za náma. Společnosti, držte se. No, ten má pořád nějak naspěch, ten mladý. To bych rád věděl, co chci. Myslím, že určitě přijde ještě něco zajímavého. Filcka je zase za náma. Určitě má něco v úmyslu. Pust mě ven. Já už to s ním vyřídím. Dej si bacha. To je blázen.
Bože! Pojď do boudy. To bylo špičkový číslo, gratuluju. Tak a teď bych potřeboval mlíčko. Ne, napřed náš akrobat. Ne, ty řídíš. Butterfly Handoko. Butterfly Handoko. Hláse, co je s tebou, máš nasraný v uších? Tady je Handoko. Co je s tebou, máš nasraný v uších, máš se hned hlásit. Ne, já jsem ztratil s těma spojení. Tak počkej, ty blbče, tam na tým místě, kde seš. Ne, aby ses někam pohnul, ty prdelí, hnedka jsme za tebou. Ne, a ten darebák si myslí, že jsem je strásl, ale to nebude pravda, já ho dostihnu. Tak, Fajfko, sedni si do druhého vozu. No, pro začátek to není špatný, že jo? Myslím, že to klapne všechno dobře. No, a když to umíš s lidma, tak si malinko aj našminkuj, abys vypadal ještě. Podívej, tady je zkrátka. Dostihneme rychle, to já vím, ty posranči. Tak, a teď musíme jet na plný kola, aby jsme je dostihli. Zebra, zebra, co to znamená, že jste porušili časový plán? Teď jsme na pozici 27. Roger, další hlášení musíte mít v stanovený čas. To je vrtulník. No vidíš to. Musíme ho nemět. Jak? Bez snídaně?
On by chtěl dole, ale kdy? To je jeho problém. Podívej se, to žena. No, ty se budeš se smát, ale to vypadá jako, že to je moje žena. No, ten je na ženský, ten je divok. Tak, přátelé, nic se neděje bez ženské. Nazdár, kluci. Co tady děláš, divočině? Co jsi vzala do chlavy? Doufám, děkuji vám za květinky. No ale to bylo hloupý, že jsi poslala to taxi pryč. Vy mě tady fakt necháte v té divočině? Ne, ne, jenom si nastupte. No, ale teď to bude nahusto. Nevadí, malinko se protlačíme. Musí tady projít, ale mají velký náskok. Neboj se nic, tam je most, který nemůžou projet. Tak jedem. No to jsou rád, jsou si jisté, že pojedeš tam až do konce. No, vidíš to. A ten typ, ten tvůj přítel, ten Holanďan, je na tebe nasazený a pronásleduje tě. Daj si mlíčka. Už jsou tady. Projedem. Budeme muset. Protože v okruhu 60 kilometrů není žádný jiný most. Co uděláme? Do prdeli. No, a máme společnost. Díme, musíme to zkusit. Pohněte se. Zůstaňte tady.
Co tady děláš? Já jsem hned zpátky. Já ji musím malinko zdržet. Neblázni! Kam chci? On ji chce zdržet. To je bláznovství. Hatlu! Ten posranec, musíme pryč. Už mu nepomůžeš. Opuštěná vesnice, co? Vypadá to tak, jako kdyby to spadl vulkanický popel. Je to nepříjemné. Ale přesto musíme zůstat tady, protože za půl hodiny bude noc. Pro mýho přítele už bude pořád noc. Byli jste dobří přáteli. Ano, znali jsme se víc jako 6 let. Jednou mě zachránil život, ale nechme toho. Ty přijdeš sám tady z té strany a my přijdeme všichni tam z té strany. Puma volá zebru, puma volá zebru. Puma volá zebru. Přepínám. Ano, tady je zebra. Tady puma. Připravte se na zásah ve štoli. Je tam zavalených pár horníků a 2 důlní inženýři. Nedá se to jinak zařídit a vyprostit jenom pomocí laserového kanónu. Ještě vám něco musím říct. Je mi líto, Forstre. Ale mezi těma zavalenýma je i váš brácha. Vstávej, musíme dál. Pojď. Tak, už tě konečně mám, ty prase. Yeah.
Seš Judy, kde je? Klíče sem. Dělej, nebo ji podříznu. Počkej. A zůstaň stát. Nechoď blíž. A klíče hoď. Honem. Judy, vem klíče. Díky, Martine. Martin? Bylo to dobrý. A jedeme. Tak, a teď by si Lady zasloužila trošku mlíčka. Prosím. Děkuju. Ne, teď ne. Je to příjemný, viď? Tak co je? Něco novýho? Ano, ztratili se spojení. A oni už jsou tam 5 dnů. Jestli nedostanou kyslí, tak se nedostanou ven. Já vím. Ale snad se dá vyhloubit otvor z druhé strany. Ale na to v každém případě budeme potřebovat ten laserový kanon. Víte, nám zbývá ještě 10 hodin. A potom... No, víte. Prosím. Oni to stihnou. Určitě nás vytáhnou. A moc se nehýbat a moc nemluvit. Šetřit kyslíkem. Ztratili jsme 2 mužů. Tak, a není to možné jenom tím, že objekt zničíme. Neopovážte se, já nechám hlídat situaci vrtulníkem. Myslím, že vám to neklaplo všechno tak, jak jste si plánoval, pane Gall. Myslím, že nebudeme s váma spokojení. Ale mě to diví, mě udivuje to, že se do toho tak pletete. A teď už... Já nepotřebuju žádného strážního psa. Možná ne. Ty můžu s váma souhlasit, ale ještě není všem dnu konec. Thank you.
Už jsme dole z toho písečního vršku. Ihr habt noch rund 7 Stunden bis Kedavangi. Over. Roger, wenn ich dazwischen komme, dürfte das so ungefähr stimmen. Když, když tam syn nebude to v pořádku. Myslíte, že to je všechno v pořádku? Že je kanon v pořádku? To nemůžeme teď momentálně vědět. To poznáme, až tam dojedem. Tak, to je 7. Tak a teď je vyhodím na luftu. Dělejte. Tak a šťastnou cestu do nebe. Bude mít ještě co dělat. Das wird ein bisschen eng, glaube ich. Ich sehe mal nach. Musím se na to podívat. Je to v pořádku, zkus to. Mini. Schöne Scheiße. To je. Das Schwein gibt nicht auf. Und was jetzt? To je na posrání. Co teď? Nějak to musíme zvládnout, aby jsme tvýho bráchu vysvobodili. No, když to dobře počítám, tak už máme jenom na 4 hodiny kyslíku. Pojď sem. Volám zebru, přepínám. Puma volá zebru, přepínám. Puma volá zebru, přepínám.
Kuma volá zebru. Nic. Do čerta, proč se nehlásí? Musíme ji nějak najít. Už jsou kousek od Vangy. Zkuste to na všech frekvencích. Musíte najít. Kolik jich máme? Pět? Už mě to jedno, musíme riskovat. Ne, Judy pojede. Judy, jeď pomalinky. Dej mi mlíčko, Judy. Danke. Díky. Was war denn in der Bunde drin? Co tam bylo v té flašce? Und wer küsst mich? A mě nikdo nepolíbí? Pojď, máme 2 hodiny zpoždění. Hlídejte kvadrát 27, 33. Objekt je negativní. Objekt musí zde najít. Tak my prohlídneme všechny ostatní kvadráty. Já chci ven! Uklidni se. Jestli chceš vydržet, tak musíš se uklidnit a čekat. Neboj se, my to zvládneme. Máme ještě 2 hodiny. Ježek volá Butterfly. Objevili jsme objekt. A jede směrem na Kita Vampi, na dolí Kita Vampi. Roger, zůstaňte viset nad objektem. Rozumíme. Podívej, někdo nás ale strašně rychle sleduje. Co asi mají v úmyslu? Honem, já jsem napnutý, honem s tím zipem. No toto. Když je člověk starší, tak už dělá trikově. Objekt se přibližuje, je asi 200 metrů za náma.
Baráka do akci! No, to byl dobrý. Ale nezapomeňte na toho přítele, co je nad náma. Držte se, přátelé, máme návštěvu. Podej, prosím tě, z čarovný bedinky, dvě vajíčka. Prosím. Teď bude horko. Ne, povedlo se, ještě jednou. A jdem dole a zablokujeme silnic. Neděle nic takovýho, bude to drahý. Tady jsem, Kevana. Tak, to bychom měli. Bluebird volá Butterfly. Butterfly, slyšíte mě? Volám Ježka, slyšíte mě? Přepínám. Prosím vás, nedělejte si násilí, pane Gál. Slyšel jste to v rádiu. Už se vám nikdo neozve. Už se nikdo neohlasí, pane Gál. Vám to nevyšlo, bohužel. Tak bych měl balit, že jo? To není nutný, pane Gál. Dostal jsem úkol, abyste neopustil živej Jakartu.
No, říkal jsi mi, že ní všem jdu konec? Tak, tady to máš. Tady je Kajnec, 311. Dobře, připravte mi účet, děkuju. Nemáme naději. Víte, ale silnice byly plný. Nevadí, zkusíme to. Pojďte. Jsou tady. Látku. Stop. Teď uděláme malinkou dírku, aby jsme neublížili mužům. Uděláme jenom kanálek pro kyslík. Všechno je připraveno. 607. Delta 2,4. 6, 5, 4, 3, 2, 1, zapalování. Před víc jako půl hodiny začala záchrana mužů s laserovým kanónem. Napřed udělali malý kanálek, aby muži dostali kyslík. A teď se bez ustání pracuje nad tím, aby muži byli zachráněni. Všichni jsou venku! Podívejte, už jdou první. Jak se cítíš, Judy? Drž mě pevně, cítím se dobře. Co máš v plánu? Políbit tě. Moment, dámy. Počkejte chvilinku. Víte, po té dlouhé cestě a po tým ozáření bych potřeboval generální prohlídku, jestli jsi ještě muž.